Přesně. Máro do... Proč zabil někoho dalšího? Zabil někoho dalšího! Houdini! Jde si pro tebe! Nejde si pro tebe. Ano, pamatuj si, tady vždycky, když startujeme hru, tak tady se objeví ty upgradey, to jsme si dali. A Houdini je černý a všechny je krade. Jo. Marko. Vážně. Co se stalo? Kámo, tady něco zbylo. Co se stalo? Naboral si do té kostky. Ahoj. To je ten vozejk, vole. Já to možná udělal sám, Máro. Šest tisíc vymagoři, minus. Počkej, já mám tady s vozejkem, já to zvedu sama! Drž to! Už to, nech to vejít, vole. Kavalerie dorazila, vole. Čum černý, jak mu to jde, nositel. Veď, vole. Položit. Pouští. Je vlastně to. Ale třetí televize černý. Ty vole, tady... Je mu hodně. Je mu hodně. Kámo, Jaj, on to sejme úplně celý, bala. Čo? Ty čo? Bacha, je tady ta příšera. Kurva, vole, nekoukej na mě, neboj. Jo, Neboj, tak vy vozejk, se vole. smějete, Já! čo? Houdini, si pro tebe. Pak si pamatuju, že tady byl někde. Hele, Pepo. Tady, pojď za mnou. Zás má prdel. Můžu nějak sejmout? Teď sejmuli Houdini, jo. Máro. Tak jo, Já věděl, jestli... tohle nevyjde. Jdu to odnést, jo? Au! Oni! Ty ne, mrtvý, vole. Hele, 20 000 tady za tuhletu věc. Kurva. Kámo. Co?
Houdini, No. až budeme ve hře, můžeš nějakým způsobem změnit barvu, protože tvoje barva mi fakt sere. To už je osobní. Vážo. Vážo. Za 7 000, jděte do prdele, jo? Jděte do prdele, nebo to rozbiju. Do píči. No tam je Ivoš sám. Bacha! Jdi do píči. Uzerant, vole!